předchozích dílech série o Kozanostře jsme si vyprávěli o počátcích této zločinecké organizace a její expanzi na východě Spojených států amerických na přelomu 19. a 20. století v New Yorku a Chicagu. New Yorkské podsvětí postupně ovládla rodina Morello, která byla známa svými brutálními metodami, zatímco expanze Italů do středoamerického Chicaga probíhala pod vedením Johnnyho Torrea. Italské kriminální rodiny se do 20. let postupně usadily i v dalších městech, zejména ve Filadelfii, Detroitu, Bostonu nebo Pittsburghu. Pokud si předchozí tři díly neviděl, odkazy najdeš pod videem. V tomto díle si budeme vyprávět o nejslavnějším období italsko-americké mafie, na jejímž základě bylo natočeno nespočet klasických filmů, tedy o éře prohibice. Bylo to období, kdy byla v USA zakázána výroba, dovoz, přeprava a prodej alkoholických nápojů. Alkoholový průmysl byl omezen na celostátní úrovni podle 18. dodatku Ústavy Spojených států, ratifikovaného 16. ledna 1919. Pro americké pijáky prohibice znamenala komplikace, než kvůli pohromu. Pro mafii ale nikoliv, naopak. Prohibice pro ní byla doslova živou vodou a příležitostí, která už se nikdy v historii nebude opakovat. Takže se přátelé pohodlně usaďte a pojďme na nové video na kanále Top Témata. Osmnáctý dodatek byl schválen v roce 1919 s 68% nadpoloviční většinou ve sněmovně reprezentantů a 76% podporou v Senátu a byl ratifikován 46 ze 48 států. Zmocňovací legislativa, známá jako Volsterův zákon, zároveň stanovila pravidla pro vymáhání federálního zákazu, tedy prohibice. Nebyla to záležitost, která se stala ze dne na den, ale spíše vyvrcholení tlaku určitých skupin, trvajícího už od první poloviny 19. století. Jejich cílem bylo vyléčit to, co považovali za nemocnou společnost, sužovanou problémy souvisejícími s alkoholem, jako je alkoholismus, násilí v rodinách a politická korupce v salonech. Mnoho komunit zavedlo už na konci 19. století a na počátku 20. zákazy alkoholu a prosazování těchto nových prohibičních zákonů se stalo předmětem debaty. Zastánci prohibice toto tažení proti alkoholu prezentovali jako bitvu o veřejnou morálku a zdraví. Jenže nikdo z nich při svém naivním boji za lepší společnost nepočítal s jedním zásadním prvkem, kterým je lidský faktor. Nemalé procento lidí se prostě svých neřestí nevzdá za žádných okolností a určitě ne proto, že jsou oficiálně zakázány. Jejich naplňování se prostě jen přesune do ilegality. Zvlášť u tak masivně rozšířené věci, jako je konzumace alkoholu, mohlo být odpovědným lidem jasný, že úplné vymýcení alkoholu je čirá utopie. Možná to věděli a šlo jen o jakýsi sociální experiment. Možná v tom měla prsty samotná mafie, která jen využila část společenské poptávky ve svůj prospěch a lobovala za přijetí zákona na správných místech. Ale ať už to bylo jakkoliv, důsledek byl ten, že se v lednu 1920, kdy zákon vešel v platnost, okamžitě po celých Spojených státech rozjeli ilegální palírny alkoholu všeho druhu. Stejně tak se nejrůznější podnikavci z příhraničních oblastí s Kanadou a Mexikem pustili do pašování alkoholu do USA, protože poptávka po alkoholu prakticky nepoklesla. Když si uvědomíme, že USA už tehdy měly přes 100 milionů obyvatel, je jasné, že velikost černého trhu byla fascinující. To si samozřejmě mafie velmi dobře uvědomovala od samého počátku. V prvních týdnech a měsících se hrálo o čas a bylo potřeba ukousnout co největší díl koláče na trhu s alkoholem. Krom Italů se v organizovaném zločinu prosadily i irské a židovské kriminální skupiny, které byly neméně nebezpečné a v brutalitě a všehoschopnosti si s Italy neměli co vyčítat a do alkoholových obchodů se chtěli vrhnout se stejnou vervou jako jejich italští konkurenti. Pojďme se nyní zaměřit na New York, který se na počátku 20. let minulého století stal jednoznačně centrem veškerého dění italského organizovaného zločinu. Z minulých videí víte, že zločinu v New Yorku dominovala rodina Giuseppe Morella. A to i přesto, že samotný Morello a jeho pravá ruka Inácio Lupo byli v roce 1910 odsouzeni na 25 let vězení a ve vedení rodiny se tak postupně střídali jeho bratři. Ti sice dokázali udržet mocenskou pozici rodiny a vybudovat po začátku prohibice lukrativní pašeráckou organizaci na Manhattanu, ale nedokázali už zabránit vzniku dalších konkurenčních italských rodin v jiných částech rozlehlého New Yorku, které si také chtěli smočit zobák v alkoholových kšeftech. Jednu z nich založil Salvatore de Aquila, bývalý významný člen rodiny Morello,
který po uvěznění Morella využil příležitosti a založil si vlastní klan, který operoval z východního Harlemu a Bronxu a který postupně expandoval do Brooklynu a čtvrtí Lower East Side a Little Italy na jižním Manhattanu, kde se dostával do přímého konfliktu s Morellovci a který vyvrcholil v roce 1920, kdy byli Giuseppe Morello a Inácio Lupo propuštěni z vězení. Mocensky posílený de Aquila, který chtěl získat lukrativní území rodiny Morello, nařídil vraždu obou mafiánů, tedy Morella a Lupa. Ti však byli včas varováni a uprchli na Sicílii. Vrah vyslaný de Aquilou k likvidaci obou gangstrů, Umberto Valenti, se proto zaměřil na jednoho z hlavních Morellových chráněnců, Giuseppe Masseriu. Následovala nemilosrdná válka plná násilí a vražd gangstrů z obou táborů, kdy nakonec sám Valenti byl v srpnu 1922 zavražděn nájemnými vrahy povolaným Masseriou a který vedl tehdy mladý a horkokrevný Sicilián Salvatore Luciano z gangu Five Point. Díky likvidaci Valentiho začala de Aquilova moc ztrácet svůj lesk a punc nezranitelnosti a obě rodiny nakonec dohodly příměří a rozdělili si území pro své pašerácké operace. Morello se tak mohl vrátit ze Sicílie zpět do New Yorku, ale vycítil, že jeho čas už vypršel a že jeho chráněnec Masseria je na mocenském vzestupu. Jako protřelý mafián věděl, že bojovat o svoji pozici nemá smysl a nabídl, že bude v rodině zastávat pozici konciliére, tedy poradce a mentora bose rodiny, a plně podporovat Masseriu. Pod vedením Masserii se tak gang Morello přerodil na první plnohodnotnou newyorskou rodinu, která bude v budoucnu známá jako rodina Genovese. Druhou etablovanou rodinou byla rodina Salvatore de Aquili, který po příměří s Masseriou vytvořil základy rodiny v budoucnu známé jako rodina Gambino. Jak to tak ale bývá, každá válka odvádí pozornost a prostředky, a tak zatímco se obě rodiny vzpamatovávaly z válečných škod, v jejich stínu rychle vyrostla další mocná rodina, která měla podporu ze samotné Sicílie. Vedli Salvatore Maranzano, který emigroval ze Sicílie do Spojených států na začátku 20. let a usadil se rovnou v Brooklynu, tedy v centru všeho dění. Byl financován mocným sicilským mafiánem Don Vito Ferrem, který se rozhodl ucházet o kontrolu nad lukrativními alkoholovými operacemi ve Spojených státech. A tak byl ze základny v Castella Mare del Golfo Maranzano vyslán, aby převzal kontrolu. Maranzano ale zůstal ve stínu a zprvu nepovšimnut ostatními rodinami, protože oficiálně vykonával legitimní podnikání jako realitní makléř. Jednalo se o dokonalou sicilskou konspirační operaci, která dokázala udržet zrak konkurenčních rodin mimo jeho aktivity. Zároveň tajně budoval, díky prostředkům ze Sicílie, rychle rostoucí pašerácký biznis a využíval svoji realitní společnost jako zástěrku pro své nelegální pašerácké operace. Brzy připojil do svého portfolia i prostituci, nelegální pašování narkotik a hazard. Maranzano se snažil aktivně rozšiřovat svoji rodinu, aby mohl expandovat a lépe zajišťovat své operace. Nicméně, jako silný tradicionalista trval jen na svých soukmenovcích ze sicilské Castella Mare. Proto uvítal, když se k němu připojil mladý imigrant z Castella Mare, Josef Bonanno. Jehož otec byl členem významného sicilského klanu. Maranzano se stal mladému a nadějnému Siciliánovi mentorem a on se stal jeho pravou rukou při řízení pašeráckých operací. Tato rodina bude v budoucnu známá jako rodina Bonanno. Do poloviny 20. let se objevily ještě dvě menší italské rodiny, které si dokázaly vybudovat určitou míru autonomie a participovat na nelegálním biznesu s alkoholem a koexistovat s těmi většími a mocnějšími rodinami. Byla to jednak skupina kolem sicilského rodáka Giuseppe Profaciho, zvaného Joe, který získal bohatství na dovozu olivového oleje ze Sicílie do USA a který vydělané prostředky investoval do pašeráckých operací a krom toho obchodoval i s pornografií. Dle tehdejších svědectví byl Profaci okázalý muž, který kouřil velké doutníky, jezdil ve velkých černých kadilacích a na broadwayské představení si vždy koupil celou řadu, kam zval své partnery a rodinné příslušníky. Díky dovozům oleje i pro italské kriminální rodiny a jeho podnikatelské protřelosti byl tolerován v alkoholových kšeftech, zvlášť když rodině Maranzano platil procento z podílu a byl tak chráněncem samotného Maranzana. Tato rodina bude v budoucnu známá jako rodina Colombo.
Poslední významnou skupinou byli gangstři kolem rodáka ze sicilského Corleone, Gaetana Reini, původně také člena rodiny Morello, který se po chaosu v rodině Morello po roce 1910 od rodiny oddělil. Skupina kontrolovala kriminální operace v Bronxu a částech východního Harlemu a měli do prohibice monopol na distribuci ledu v Bronxu, což byl výnosný biznis. Reinovým podšéfem byl Tommy Gagliano, taktéž bývalý člen Morellova gangu. Na rozdíl od skupiny Salvatore de Aquili byl Reina vůči Morellovcům i po osamostatnění loajální a po ovládnutí rodiny Maseriou s ním Reina uzavřel spojenectví. Tato rodina bude v budoucnu známá jako rodina Lucchese. Takže v polovině 20. let se v New Yorku ustálilo 5 rodin, které položily základ budoucí americké Cosa Nostry a které byly vzájemně různě propojené a z nich 2 vznikly jako frakce původní rodiny Morello, kterou nyní vedl Giuseppe Masseria a která zaujímala první místo na mocenském žebříčku. Na záda jim nicméně dýchala organizace Salvatora Maranzana z Castella Mare del Golfo, která vyrostla v nebývale silnou organizaci. Prozatím se ale zachovával status quo a docházelo mezi rodinami spíše k ojedinělým konfliktům, protože poptávka po alkoholu byla obrovská a její uspokojení stálo hodně úsilí a na konflikty tak nebyl prostor. Tedy prozatím. Newyorská mafie ve spolupráci s rodinami z Bostonu a Filadelfie do roku 1925 ovládla prakticky celý biznis alkoholem na východním pobřeží USA. Dostala pod svoji kontrolu ilegální sítě pašeráků s lihovinami, stejně tak drtivou většinu tajných lihovarů. Kdokoliv se odmítl podřídit vůli italských zločinců, byl nemilosrdně likvidován. A na jeho místo byl okamžitě dosazen mafii loajální člověk. Každá rodina měla desítky spolupracovníků, kteří byli jakýmisi dealery alkoholu. Ti obcházeli nálevny a nutili majitele odebírat jejich alkohol, často velmi nevalné kvality. Kdo se odmítl podřídit, byl bez milosti zavražděn, nebo jeho podnik vyhořel. Zejména v prvních letech nebyly výjimkou časté otravy nekvalitně vypáleným alkoholem. Jelikož to ale přitahovalo pozornost úřadů, bosové tlačili na zvyšování kvality nelegálně vyráběného alkoholu, aby těmto mediálně vděčným případům zamezili. Proto se i zvyšoval import kvalitního alkoholu zejména z Kanady, odkud se pašovala kvalitní whisky a brandy, ale také z Kuby a Střední Ameriky, odkud do USA přes Floridu proudil kvalitní rum. Další významnou transitní oblastí pro pašování alkoholu bylo Atlantic City v New Jersey, kam proudil alkohol zejména z Irska. Město a celou oblast Atlantic City kontrolovaly irské gengy pod vedením obchodníka, politika, ale hlavně zločince Enocha L. Johnsona, který měl Atlantic City zcela pod kontrolou. Ovládal městskou radu, policii a další úřady a ve městě byl velmi populární, protože často přispíval na charitu a dobročinnost. Jelikož bylo Atlantic City oblíbenou letní destinací newyorských obyvatel a smetánky, plynuli Johnsonovi z pronájmu budov obrovské prostředky. Italská mafie jeho pozici dlouho respektovala a byla věrným odběratelem jeho irského alkoholu. Mimochodem, na základě postavy Enocha L. Johnsona byl natočen slavný seriál Boardwalk Empire, Česku známý jako Imperium mafie v Atlantic City, kde Johnsonovu postavu, pojmenovanou v seriálu jako Nucky Thompson, stvárnil výborný Steve Buscemi. Policie byla prakticky bezradná a neměla kapacity nelegálnímu obchodu s alkoholem zabránit. Dělali se sice zátahy na nelegální sklady a palírny, aby veřejnost viděla, že se policie snaží Volsterův zákon vymáhat, ale byl to boj s větrnými mlýny. Mafie navíc často policisty a vysoce postavené úředníky podplácela, aby jejich činnost potírali jen na oko. Mafiáni většinou dopředu věděli, kde se bude zátah konat, a tak většinu kvalitního alkoholu odvezli, případně policii předhodili obětní beránky, kterých se potřebovali zbavit. Mafii z celého alkoholového biznisu plynuly obrovské příjmy a z bosů se rychle stali dolaroví milionáři a stamilionáři. I běžní členové rodin a spolupracovníci si díky ziskům žili na vysoké noze, kupovali si honosná sídla, drahé oblečení, šperky, auta a zkrátka žili si na vysoké úrovni. Nejzajímavější ovšem zůstává pozice v našich videích několikrát zmiňovaného Salvatore Luciana, který zavraždil na příkaz Masserii Umberta Valentiho, čímž ukončil válku Masserii s de Aquilou. Luciano, který bude v budoucnu znám jako Lucky Luciano a který se stane pravděpodobně nejmocnějším členem Cosa Nostry všech dob, dělal od počátku 20. let pro Masseriu pouhého nájemního pistolníka, najímaného na špinavou práci.
nebyl prozatím členem žádné z pěti rodin a tato nezávislost a autonomie Masaryu dráždila. Nicméně ji toleroval, protože Luciano kooperoval na vlastní pěst s židovskými zločinci při budování vlastního pašeráckého biznisu a z kterého odváděl Masaryovi nemalé částky. Už v roce 1920 dal Luciano dohromady volné uskupení bývalých italských členů gengu Five Point, z nichž se stanou v budoucnu nejmocnější mafiánští vůdci v historii Cosa Nostry, včetně Vita Genoveseho a Franka Costella. Skupina otevřeně spolupracovala s židovskými gangstry, jako byl mladý Meyer Lansky a jeho přítelem z dětství Benjaminem Sieglem. Říkali si obchodní partneři a jejich jediným zájmem byl biznis, pokud možno na základě dohody a konsenzu. Bez zbytečného násilí. V té době začal Luciano a jeho obchodní partneři pracovat pro hazardního hráče židovského původu Arnolda de Brain Rothsteina, který okamžitě rozpoznal potenciální zisk z prohibice. Luciano, Costello, Genovese, Lansky a Siegel tak zahájili svou vlastní pašeráckou operaci financovanou Rothsteinem, zcela nezávisle na ostatních pěti rodinách, které brzy začaly vyostřovat vzájemný konkurenční boj o území a obří zisky plynoucí z nelegálního alkoholu, což nakonec vyústilo v konflikt známý jako Castellamarská válka, která změní nakonec úplně vše. O tom si, přátelé, ale povíme až v dalším díle této nové série o italsko-americké mafii v době prohibice. Díky moc za zhlédnutí, like a odběr kanálu a budu se s vámi těšit u dalšího dílu, který vyjde zanedlouho. Mějte se fajn.